Dobrý den, co je nového v Pardubicích? Na to se teď pojďte podívat společně s námi. Pardubickým policistům se podařilo dopadnout 4 pachatele, kteří mají na svědomí téměř 30 shořelých kontejnerů a jeden zapálený autobus. Hasiči vyjížděli za poslední měsíc k požárům vždy o víkendech. Poslední případy se objevily o minulém víkendu na Dubině. Dopadení mladíci se u výslechu doznali i ke krádežím. Více než 500 000 korun, taková je celková škoda způsobená 4 dopadenými mladíky. Ti mají na svědomí kromě několika loupeží, ke kterým se také doznali, zapálené velkoobjemové kontejnery na Dubině a v Polabinách. Při výslechu přiznali, že požáry zakládali o víkendech jen tak z nudy. Jednalo se o 4 mladíky, 3 byly ve věku 20 let a jeden ve věku 23 let. Mladíci z Pardubic zapalovali velkoobjemové kontejnery vždy, když jim došly peníze v baru a neměli co dělat. Následně sledovali, jak se kontejner doslova roztéká. O minulém víkendu se ale požár rozšířil na vedle stojící dodávku. Majitel vyčíslil škodu na 350 tisíc korun. Zřejmě asi praskla pneumatika, to nás probudilo. Tak jsme utíkali ven, viděli jsme oheň, no ale tady už hasiči byli. Je to neštěstí pro mě, protože to používám na podnikání. Podařilo se nám natypovat teda skupinku osob a následně jsme tyto osoby, jak to bylo možné, vyzvali k podání vysvětlení. V rámci podání vysvětlení se doznali. Kromě kontejnerů obvinění zapálili i autobus. Vloupali se do prodejny, kde ukradli 4 jízdní kola. Ale nejzávažnějším činem bylo poté oloupení rozvozců pici. 2 z obviněných jsou už ve vazbě. Všem hrozí až 10 let vězení. Na místě bývalé haly ČSTV v Tyršových Sadech se hromadí suť. Tu sem vozí firma, která opravuje třídu míru. Některým obyvatelům Pardubic se to nelíbí. Magistrát ale slibuje, že plocha bude v budoucnu po dokončení rekonstrukce opět čistá. Takhle postupně mizela stavba, která krajské město hyzdila víc než 2 dekády. Demoliční firma odvezla nejen stavební suť, ale i traverzy železné konstrukce. Nákladní auta ale v těchto dnech opět vozí na okraj Tyršových sadů stavební suť, kusy asfaltu, betonu a dlažební kostky. Tady z té strany, jak jsme šli s kamarádkou, tak se nám to moc nelíbí. A myslela jsem si, že tady vyroste něco novýho teda, no. Vadí mi to, protože bydlím na třídě míru, koukám na sutiny před barákem a když jdu do parku, tak na to koukám znovu. Chodíme sem docela často a nelíbí se nám to, no. Místo po dohodě s vedením města začala využívat jako přechodný mezisklad firma Syner, která rekonstruuje třídu míru a část ulice Sladkovského. Radnice tvrdí, že místo vybrala, protože je rekonstrukci na blízku a nejsou tam obytné domy. Logisticky to firmě vyhovuje a městu potažmo také. A ten materiál z třídy míru, ty kostky, ta fréza asfaltu se pak dá samozřejmě využít i na té stavbě poté znovu nebo na jiných stavbách. Rozhodně se Pardubáci bát nemusí, že to tam zůstane. Firma se podle svého vyjádření snaží co nejméně obtěžovat hlukem nebo nepořádkem. Snažíme se udržovat tu trasu čistou. Na druhou stranu musíme koukat na to, že to je nejbližší místo a dochází, jakoby ta trasa je krátká, kdyby byla zvolená jiná poloha, bylo by to horší jak pro město, tak pro všechny. Po ukončení bude plocha uvedena tak, jak je v dohodě s městem do původního stavu. Stavební společnost by měla plochu na okraji Tyršových sadů uklidit do konce února, kdy skončí rekonstrukce třídy míru. Koncesi na prodej alkoholu si na živnostenském úřadě k 18. dubnu vyzvedlo pouze 940 podnikatelů z možných 18 tisíc. Během následných pravidelných kontrol u prodejců lihovin proto budou úředníci ověřovat, zda příslušnou koncesi vlastní. Stejně bude postupovat i Česká obchodní inspekce v rámci svých celoročních kontrolních akcí. Pokuty se mohou vyšplhat až na 1 000 000 korun. Do práce na kole, projekt, který má ukázat, že kolo je rychlý, efektivní dopravní prostředek, odstartoval v Pardubicích 15. dubna. Do 4. ročníku cyklistické soutěže se přihlásila více než 100 lidí. Do práce na kole mohou po celý květen jezdit 2- až 5členné týmy, které si nejenom zlepší svou fyzickou kondici, ale napomáhají také čistému ovzduší. Do soutěže se přihlásila i primátorka Štěpánka Fraňková se svými náměstky a tajemníkem. Kdo by se chtěl ještě zaregistrovat, má možnost do 30. dubna, a to na webu dopracenakole.net/Pardubice. Návštěvníky Pardubic čeká v letošní turistické sezóně řada novinek. Průvodcem po městě a okolí jim budou nové mapy. Zavedou je například na zámek, na Kunětickou horu, ale i do znovu otevřeného kempu na Cihelně. Sadu turistických materiálů na konci dubna ještě doplní velice žádaná cyklomapa Pardubicka se 3 cyklookruhy. Dále nový průvodce po městských stezkách Viléma z Pernštejna a Pardubicemi po stopách Silver A.
Už od roku 1970 se 22. duben oslavuje ve světě jako Den země. Tento mezinárodní svátek životního prostředí si lidé připomněli i na Pernštýnském náměstí. Pro děti byly nachystané úkoly od 20 pardubických neziskových organizací. Opět po roce se před radnicí sešli zástupci neziskovek zaměřených na sportovní, volnočasové, ale hlavně environmentální aktivity. Den země se tu konal už po čtvrté. Děti zaplnění úkolů sbírali razítka, za která pak dostali odměnu. Děti si mohou vyzkoušet například třídění odpadu, mohou poznávat rostliny, živočichy. Jsme museli poznat zvířátka. Musel jsem hádat, co mají zvířata za stopy, jaký to jsou zvířata. Co bych dělal, kdyby u těch hasičů, co bych dělal, kdybych třeba hořelo. Museli jsme poznat stromy. Téměř tisícovka dětí si mohla s pomocí tyfloservisu také na pár minut vyzkoušet, jaké to je být bez zraku, nebo se od hasičů dozvědět, jak funguje zásahové auto se speciálním hasícím systémem. To má tuhletu speciální proudnici, udělá to vysoký tlak a dokáže to proříznout zeď, vrata plechový. Na mezi stropy, tam, kam se nemůžeme dostat, do uzavřených prostor, tak tam používáme tohleto. My jsme se na dnešní Den země připravili aktivitu koláže vlastně. Je to strom a staví se to z odpadku, aby děti rozlišili odpad, jestli je plastový, papírový. V rámci Dne země se mohly děti i veřejnost také zapojit do speciální aktivity s názvem Nakresli svůj dílek stromu. Dlažební kostky Pernštýnského náměstí se tak postupně měnily ve velký barevný obrazec. Rekonstrukce pardubické sokolovny byla kvůli zjištěnému havarijnímu stavu zastavena a stále nepokračuje. Více už mi řekne místostarosta TJ Sokola Pardubice, pan Miroslav Janovský. Dobrý den. Dobrý den. Jak jsem řekla, sokolovna se stále neopravuje, práce byly zastaveny nebo spíše pozastaveny. Jaký byl největší důvod? Největší důvod, který stavební firma nám uvedla, tak to byl ten, že v průběhu rekonstrukce se zjistily určité závady na té budově, které byly daleko větší, než se předpokládalo. A vlastně nebyly popsány ani v projektové dokumentaci, ani v těch průzkumných pracech a nebylo možné je v průběhu těch přípravných prací právě odhalit. Ty vady a nebo ty zjištěné překážky se ukázaly především ve dvou věcech. Jeden byl stav stropů nebo podlah, který byl daleko horší, než se předpokládalo. A druhý problém se týkal střechy, kdy část střechy byla opět v daleko horším stavu, než se předpokládalo. No a jelikož stavební firma měla ve smlouvě s námi, ve smlouvě o dílo, termín dokončení a když se tenhle rozsah více prací zjistil, tak stavební firma prohlásila, že není schopná ten termín dokončit, stihnul ho včas a proto zastavila stavební práce s tím, že chce s námi jednat o dodatku ke smlouvě, který by reflektoval právě tyto skutečnosti. V tom dodatku ke smlouvě jsou právě dva důležité body, které to jsou, co přesně projednáváte. My právě v současné době, ve chvíli, kdy je stavba pozastavená, tak v současné době jednáme o tom dodatku ke smlouvě, který právě má ty dva důležité body. Jeden je dohadování o tom novém harmonogramu stavebních prací a druhý o nacenění více prací. Co se týče právě nacenění prací, bude se zvyšovat ta cena, protože původně se mělo opravovat za necelých 90 milionů, navýší se to? Mělo se opravovat a tuším za necelých 90 milionů korun, ale to nebyly pouze stavební práce, ale vlastně i další ty přípravné práce, projektové práce. Ta cena by se měla určitě zvýšit. Je to na základě právě těch zjištěných víceprací a právě v současné době probíhá dohadování o tom a o způsobu nacenění těch víceprací. My uznáváme stavební firmě v současné době přibližně 7 milionů korun rozsahu těch víceprací. Stavební firma v současné době předložila své požadavky, které jsou asi o 2,5 miliony více, než my uznáváme. To znamená, že v současné době jeden z důvodů zatím zastavení těch prací je dohadování se o výši těch více prací. Může se stát, že se nedohodnete, nebo jak dlouho ještě bude trvat to pozastavení prací? Může se stát, že se dohodneme se stavební firmou IMOS během jednoho, dvou dnů, ale také se může stát, že se budeme dohadovat několik týdnů a ta nejčernější varianta je, že se nedohodneme vůbec. Já stále věřím, že stavební firma IMOS bude chtít tu stavbu dokončit a ona také musí trochu ustoupit ze svých požadavků, které podle nás jsou trochu přehnané. A pokud se domluvíme, tak ty stavební práce se v tu chvíli mohou rozeběhnout hned druhý den. My už jsme věřili, že se stavební práce rozeběhnou minulý týden. Bohužel zatím si stavební firma IMOS stále trvá na svém. No a uvidíme, jak to dohadovací řízení bude probíhat.
Když se nedohodnete, tak jaká je ta další varianta, protože pak by bylo ve hře asi další výběrové řízení? My máme samozřejmě připravenou i záložní variantu. Ta záložní varianta spočívá v tom, že my ukončíme s firmou IMOS náš smluvní vztah, vyhlásíme nové výběrové řízení na dostavbu té stavby. Výběrové řízení bude trvat několik měsíců, uzavřeme smlouvu s novou firmou a stavbu dostavíme s někým jiným. Samozřejmě tato možnost tady je. Ve stavebnictví bych řekl, že to není nic neobvyklého. Samozřejmě vše je komplikované kvůli tomu, že jsme pod kontrolou Rady Severovýchod, to znamená pod tím orgánem, který nám dodává dotaci, to znamená evropské peníze, takže vše musíme skonzultovat s nimi a rozhodně to není jednoduché, ale výsledkem všeho by mělo být, že Sokolovna bude určitě opravena. Teď záleží na tom, s jakou firmou a záleží na tom, kdy ta oprava bude dokončena. I přesto se zeptám, můžou se cvičenci těšit třeba na léto nebo aspoň na podzim, že se zpátky podívají do těchto prostor? V jedné variantě je, že Sokolovna bude dokončena, její oprava bude dokončena někdy v půlce října, pokud bychom museli vyhlásit nové výběrové řízení, a já znovu říkám, že to je až ta záložní varianta, tak by ta oprava se protáhla až do první poloviny příštího roku. Pane Janovský, díky za rozhovor. Také děkuji. To byl místostarosta TJ Sokol Pardubice Miroslav Janovský. Další díl pardubického zpravodaje je u svého konce. Díky za vaši pozornost.